Přátelé, vítejte u mě v autě. Dneska se pokusíme udělat takovou věc vychytanou. Asi každý vozíte navigaci, že jo, v autě, dáváte si ji někam semhle. Na takovýhle nějaký bazmekt. Doufám, že to je ikon vidět. Nevidím, sorry. Navigaci si dávám někam na sklo, to se dávám mobil. A určitě znáte chytrý digitální přístrojový desky, ty jsou dneska v autech. A já mám v plánu v dnešním videu vyrobit něco, aby ten mobil takhle nějak tady držel. A já si tu navigaci mohu dívat skrz volant. Protože tady, když ji mám, tak mě to zabírá hrozně prostoru, je to nebezpečné, nevidím fakt dost čas silnice. A je to na huby. Takže se pokusíme ten mobil dát nějak takhle, aby tady držel, což jako tady není k čemu to přichytit, že jo? Tak zkusíme na 3D tiskárně vyrobit takový nějaký držák, který prostě bude tady v tom nějak tady na tom nějak využívat tohle z toho, že by to na tom bylo nějak přichycit, aby to nikam nejezdil. Sice neuvidím na tenhle ten displej, což mě to tak netrápí, ale zkoušíme, jestli uděláme navigaci takovou, jakou chci. A když se mi to povede a bude to fungovat, tak kdybyste někdo chtěli, tak mi můžete napsat, já vám pošlu ten model, že si to můžete vytisknout. A samozřejmě děláme to do Superbu dvojkový řady. Tak uvidíme, jestli se nám to povede. Jdeme ke kompu, já jsem si to nějak naměřil, jaký to má rozměr, zkusíme vytvořit nějaký model. A zkusíme to tam, jestli to půjde. Tak jo, prototyp číslo 1 je vyrobený, necháme to vytisknout a uvidíme, co z toho bude. Myslím si, že se to bude tisknout nějakou dobu. To tady asi nechám být a přes noc to asi nechám tisknout. Vyzkoušíme a obávám se, nebo jsem připravený, že budeme tisknout ještě další verze. Že to bude prostě blbě. Jo, takže tady já jsem udělal díru na, tady je díra na konektor, tady bude volume, vlastně to tam bude takhle strčený. A nějaký držáky, tohle to bude pod tím, ale to jsou ty kruhy, v kterých by to mělo být strčený. Tak uvidíme, jdeme tisknout. Tak slider píše 6 hodin, že se to bude tisknout. Takže zítra. Uvidíme, co z toho vznikne. Tak jo, druhý den v kanceláři. Schválně, jestli je hotovo. Prototyp číslo 1. Je to docela velký. Jsem zvědavý, jestli do toho mobilu to vůbec půjde. A je to možná dost tlustý. No, uvidíme. Takže, verze 3. Udělal jsem tady ve prostředku i díru, abych ušetřil nějaký materiál na zasunutí telefonu. Tady jsem to ještě musel ulomit, protože to není ještě finální verze, aby mi to tam sedělo a jdem to vyzkoušet. Tady dnes máme
Tady jsem udělal děvoru na nabíjení, aby to šlo nabíjet. Telefon tam jednoduše zandáme, odemkneme, dáme si tady mapy. Třeba mapy.cz, někam pojedeme, to je úplně jedno. Doufám, že to je ikon vidět. Dám tady trasa, dám navigovat. A vzadu to vypadá nějak takhle, doufám, že to je vidět. A teď to tady sešteluju. A vlastně... takhle, to padne přímo mezi tyhle ty kruhy. A tohle to drží od země. A drží to jako přibitý. Takže super. Samozřejmě je blbý vidět teďko na stav paliva, na teplotu, ale palivo je vidět takhle. Nevidím samozřejmě ten displej, který je pod tím, ale to mě tolik netrápí. Že takhle jakoby nějak sedíte, řídíte a krásně vidím na navigaci, nemusím se dívat semhle na navigaci, ale prostě jenom takhle nahoru dolů. Takže za mě povedený. A ještě udělám asi jednu finální verzi, trošku vylepšenou, a kdybyste někdo chtěli, tak do Superba dvojkovýho, nevím, jestli to je asi ve dvojkovém. Je to asi stejný, ty budíky, tak kdybyste někdo chtěl, tak vám můžu poslat modem, kde se to vytisknout. Paráda, tady se akorát natáhnu kabel na napájení a je to krásné.